Dobrý den, vítám vás u mého dalšího videa na Minecraft. Tentokrát se zase podíváme na hru Iron Madness. Ne, kurňa. Tak. Jo. Ne. Mají se... Ne, nic, pardon, nebudu zpívat. Jau. To je kolik? 5 bloků? Aha, dobrý. Ne. si to nejde. Takže nelakuj se. Tak, dobrý. Ach jo. Počkej, ale to jde, ne? Ne, nebo nejde. To jde naskočit. Kurňa, no já jsem fakt parkourista teda jako. No to, ne, nesmějte se, nebo... Jo, to dá skočit. Ne, kurňa, skoro, ale jako. Proč? Omlouvám se ti, Santo, ale Santo Striker, ale ne, tady to nepotřebuju. Omlouvám se ti, ale to je hrozně těžký. Jsem blbej, asi jedno. Počkej, ale 1, 2, 3. Proč to nejde? Fakt se ti, Santo Striker, omlouvám, ale radši by bylo, kdybyste udělali jenom spístu, aby se to nevysouvalo. Jako to rozkočím, jo. Ty vohož. To nejde. Fakt se ti omlouvám, Santo Strikere. Ale jako... Nevím, ale každopádně... Jsi to udělal hrozně těžký. Jako jo... Tak nic. Tak jako jo, mapa... Santo Strikere, jo? Fakt dobrá mapa, jo? Líbí se mi zatím. Ale je to docela těžký. No to je jedno. No taky když má hezký mapy, tak proč by měli je mít lehký? Že jo, taky. Že jo, právě. Když jsi slyšel někoho škrábat, tak to byl můj křeček. Už jsem ho dával na YouTube. Asi 6. prosince? Července? Nevím. 30. července? Nevím, nějak tak. Teď nesmím spadnout. Jestli spadnu, tak jako už se zničím. Nebo už si umlátím klávesnici v hlavu.
Ne, to samozřejmě ne, ale... Už to je takový lehký a... Já to budu failit. Aha, no dobrý.